Čau! Pravděpodobně teď sedíte na židli u počítače a hledíte do monitoru. Myslíte si, že jste v klidu, ale opak je pravdou. Svištíte si to neuvěřitelnou rychlostí okolo 30 km za vteřinu vesmírem, umístění na podivné kouli zvané Země, která obíhá kolem Slunce a navíc se ještě točí kolem své osy. A je podivně zavěšena v prostoru, ve kterém drží jen díky přitažlivosti Slunce. Když by přitažlivost našeho Slunce přestala působit, Země by spadla někam dolů. Ale kam bychom dopadli, když je vesmír údajně nekonečný? Myslíte, že má vesmír podlohu, o kterou bychom se rozbili? Nebo bychom padali pořád, věky věků? Těžko soudit. Každopádně díky, že jste mrkli na naše video a nezapomeňte, že si to právě teď vrčíme rychlostí 30 km za vteřinu. A to je slušná rychlost. Takhle tu zdar.